Pro mě to je dneska takový docela velký den. Já se tady po nějakých 20 letech vracím do téhle budovy. Dlouhou dobu jsem tady nebyl. Bylo fajn, když mě tam na recepci vysvětlovali, jak se dostanu k výtahu. Říkám, dobrý, to se ještě zorientuju. Tak pokusím se, aby ten můj příspěvek k něčemu byl. A když jsem tady studoval, tak jsem byl na ekonomickém oboru, vůbec jsem netušil vlastně nic o obdě. Měli jsme jeden semestr, ale objevil se v aule inzerát společnosti Vodohospodářský rozvoj a výstavba, že schání někoho na pozici. Znělo to nějak ekonomicky a něco s vodou, ale vypadal inzerát jako sympaticky, jak jsem tam ještě vlastně během studia začal pracovat. A získal jsem tam teda nějaký praktické zkušenosti, které myslím si, že jsou hodně důležitý kombinovat s těma teoretickýma. To vlastně už tady, když jsem chodil do té školy, tak tady byli ty učitelé, kteří nám vykládali ty teorie skvělý, jak by to mohlo vypadat, a pak tady byla druhá skupina učitelů, nebo to byly určitě v menšině, a to byly ty praktici, a těm jsem jako spíš rozuměl. A teď jsem viděl už během toho vlastně konce studia, že je tady nějaký jako rozpor mezi tou teorií a tou praxí a že se to nějak úplně nepotkává. A pak, když jsem přišel do praxe, no, tak jsem zjistil, že se to skutečně jako nepotkává. A během těch 20 let se mi to vlastně jako furt opakuje, tadyhle ta věc, a to je vlastně něco, co bych chtěl vyzdvihnout v tomhle příspěvku, že ten selský rozum a logika je to, co teď vlastně potřebujeme nejenom ve vodním hospodářství, ale ve společnosti. Ale přestanu tady s filozofií, začnu se věnovat tomu tématu té přednášky, který se týká výzkumného úkolu, který my máme zadaný od Ministerstva zemědělství a který se týká propojování vodárenských soustav. Spolupracujeme na něm s výzkumným ústavem meliorací, který mají, řeknu, takový hlavní povědomí o tom, co se děje s vodou v podzemí, jak jsou na tom zdroje. O naší společnosti jsem něco řekl. Rowan Legal je právní kancelář, takže aby jsme, když něco vymýšlíme, tak aby jsme viděli, jaký to má právní dopad. A Grant Thornton je konzultační firma, která působí skrz celý svět, takže když něco vymyslíme, tak aby jsme se zase podívali, jestli to sedí i s tím, jak to funguje ve světě. Tak, tohle je mapička, kterou jsme vytvořili v rámci toho výzkumného úkolu a která znázorňuje vodárenský soustavy, to znamená ty masivní, velký vodárenský systémy, které jsou nějakým způsobem technicky propojené. Vidíte to, že to nepostihuje celý území České republiky, jsou tady zatím největší, my vlastně to spodrobňujeme a dostáváme se do nějakého detailu v tom smyslu, nejenom jak je to technicky propojený, ale jaký jsou vlastníci těch vodovodů, provozovatelů, jak si tu vodu předávají mezi sebou. Vy jste vodaři, předpokládám všichni. Nikdo? Nebo kde je vodař, se zeptal. Takže když kolega Válek bude absolvent, tak můžu klát odborný dotazy. Říká mě se, když se předává voda, to je takový jako důležitý termín, který se v té přednášce bude objevovat, tak abyste věděli, o čem mluvím. Tuší to někdo? Tamhle kolegyně Hánová bude vědět určitě. Předávání vody. Neví, kolega Válek. Já každý měsíc podepisuju asi za, abych nekecal, přes 100 milionů za vodu předanou. Tak jestli je to jakoby to, že beru vodu a někam ji převádím do dalšího systému, bych tak jako počítal. Tak, to nejdůležitější je, že tady my vidíme pár barviček, jo, ty vodárenský systémy, ale mezi těma pár barvičkama se skrývá tisíce vlastníků vodárenských sítí. Já nevím, kolik je to, asi 7 000 v současnosti vlastníků, to znamená, že jsou to moje ty sítě. Obvykle gro těch vlastníků jsou obce, pak jsou větší vlastníci, to jsou dobrovolní svazky obcí, akciové společnosti a obchodní společnosti vůbec. To jsou vlastníci, ty mají ty trubky ve svých rukách, s těma hospodařej. A potom vedle toho je provozovatel, to je firma, která se stará o to, aby to každý den fungovalo. Vybírá od vás vodní a stoční, opravuje havárie, vzorkuje, dávkuje chemikálie a takovéhle věci. Takže to je jeden, je ten pohled, je ten dlouhodobý, vlastnický, a potom je ten každodenní. A tyhle těch vlastníků je za řádově 7 000 a těch provozovatelů je 2 500.
A kvůli tomu se bavíme o tom termínu předávání vody. Když si vemte, kolik těch vlastníků a provozovatelů tady na té mapičce je, tisíce, a teď jak se ta voda předává, jak ten systém je složitý, tak a jak to souvisí s tím naším projektem. Tohle je vlastně mapička, která ukazuje, jak to vypadá, že na tom budeme do budoucna. Tahle je taková pesimistická. Jsou nějaký scénáře, jak se bude vyvíjet dostatečnost nebo kapacita zdrojů a jak se bude vyvíjet potřeba vody. A tadyhle ten scénář je docela pesimistický, je to jeden z těch nejpesimističtějších. Je to výhled nějakých 30 let, že z tohohle vyplývá, že za 30 let na naprostým většině území nebude dostatek vody. To znamená, ta poptávka po té vodě bude větší než ta její nabídka. Tohle je takový pesimistický scénář, my si myslíme, že to bude spíš nějak takhle, takže plus minus půl na půl. To znamená, polovina území, řekněme, je deficitní, to znamená, je tam málo vody, a na polovině území je vody dost. Tak a co s tím? Tak jasný, tak bychom si přece jako mohli pomáhat. Ty zelené oblasti pomůžou těm červeným. A ta složitost je v tom, že kdyby byl jeden velký vlastník té infrastruktury, tak si to z levý ruky předá dopraví, natáhne si tam trubku a může to všechno dobře fungovat. Jenže problém je v tom, že jsou tam ty tisíce těch vlastníků a dělat ty regionální projekty je velice složitý. Když ty vlastníci jsou obvykle zastoupení starostama. A starosta, jak víme, tak je malý politik. A s politikou, když se sejde jich několik dohromady a jsou všichni na stejný úrovni, tak je velice těžká domluva. Takže ten úkol, který je z hlediska takový té selské logiky úplně banální, převízt si vodu z toho území zleva doprava, tak v tom vlastně správním prostředí a v té demokracii, kterou všichni jako máme moc rádi, ale udělat to je v podstatě jako neproveditelný v té současné situaci. Nebo velice těžko proveditelný. A proč to je těžko proveditelný? Protože voda teče. Kolega Válek ví, v Praze všichni jsou spokojení. Voda je velice levná, když to srovnáme s elektrikou, s pohonnýma hmotama, nebo s potravinama. Všechny tyhle věci, které jsou nezbytné pro život, tak jsou docela drahý, ale ta voda, kolik za to zaplatíme? Ten kubík 1000 litrů nás vyjde nějakých 40, 50, 60 korun podle toho, jak kde. To znamená, ta voda je skoro jako za nula, když si člověk vezme, jakou má hodnotu. To znamená, společnost nevnímá vůbec, že by byl nějaký problém. Ten problém a to zaostření na to, že vlastně někde se musí udělat nějaká finanční dotace nebo nějaký změny, se nastartují tehdy, když se zjistí, že je nějaký problém. Když jedu do práce a stojím každý den půl hodiny v zácpě, tak asi je jasný, že bych měl spát nějaký peníze do dopravy nebo s tou dopravou jako něco dělat, protože tam ten problém není. Nebo protože tam ten problém vidím. Ve vodě, trubky pod zemí, voda teče, zaplatím vodní, všechno funguje, je to OK. Takže tam ta voda není politický téma. Takže když my vodohospodáři někam přijdeme a řekneme, bylo by se to a to udělat, tak oni jim říkají, no teď to my ale dávno víme, ale my to jako nemůžeme prosadit, teď by to zvedlo vodný. A tím říkáme, že nás vodný, teď to je pár korun pro ty lidi. Ne, vodný je, mě by znova nezvolili. Takže ten pohled toho politika to vlastně jako blokuje. To gro, co my se tady snažíme udělat v tom výzkumném úkolu, co nejvíc obnažit ten problém, přiblížit ten deficit té vody, vizualizovat ho a přiblížit do veřejnosti, že my se jako mílovýma krokama blížíme někam, kde nebudeme mít dostatek vody. A je potřeba už teď se na to připravit, protože jsou to regionální investice. Ty malé investice do vodovodů a kanalizací ty de facto proběhly a byly bezproblémové, protože se buď udělala to jedna obec, nebo se domluvily dvě vedle sebe, udělali společný projekt, ale tohle, o čem se bavíme, tak jsou investice, které se třeba týkají 10 těch vlastníků a provozovatelů. A jak se ty lidi mají domluvit, když se mezi sebou těžko dohadují, kdo je důležitější a kdo tu vodu potřebuje, kdo nepotřebuje. Tak, jak my s tím pracujeme?
prvků a VUMPE. To jsou plánovací dokumenty, plán rozvoje vodovodů a kanalizací a vybraný údaje majetkový a provozní evidence. Prvkůk je docela zajímavá aplikace internetová. Je to vlastně mapa se zákresem vodovodů a kanalizací v České republice. Ovšem je dost nepřesná, každý kraj to dělá zvlášť, takže my z toho se dozvíme tak 50% z toho, jako co je pravda. Potom máme vybraný údaje majetkový a provozní evidence. To je oficiální evidence vodovodů a kanalizací, protože v podstatě, když chci něco dělat, tak potřebuji vědět, jaký je ten současný stav. Vybraný údaje majetkový a provozní evidence, každý ten provozovatel z těch tisíců posílá na ministerstvo zemědělství. Každý rok to aktualizuje a z toho se dozvíte, kolik kilometrů je tam vodovodů, kanalizace, kolik mají vodojemů a tak dále. Taková to základní evidence. A co se z toho už nedovíte, kdo vlastní jaký vodojem, kdo jak předává vodu a jak ta voda vlastně vůbec teče. To nejzákladnější, co bych člověk zase řekl, že v dnešní době digitalizace, propojení mapových softwarů a digitálních údajů o té síti, z toho by mělo být jasný, jak ta voda jako cirkuluje, kdo ji komu předává, kde je ten zdroj, kdo je ten páteřní vlastník, kdo jsou ty podružní vlastníci, kteří si od něj tu vodu berou. Tohleto ví ten provozovatel, ten, který se o to každý rok nebo každý den stará. Ten vlastník to většinou tuší taky, na ministerstvu zemědělství to tuší jenom u těch největších sítí a v podstatě ta vodárenská evidence, která teďka je, tak nám neřekne, odkud kam teče voda. Takže my musíme ručně jít do těchto evidencí a mapových softwarů a jak otroci po těch, jak vlastně jako řádek pořádku, obvolávat, zjišťovat od provozovatelů, jak vlastně to u nich funguje, jaký je ten jejich vodárenský systém. Něco už jsme udělali, vlastně vytvořili jsme nějaký pilotní projekty, kde jsme zjistili, že ta potřeba té vody už je v současnosti větší než ta nabídka. Navrhli jsme nějaké opatření. V tuto chvíli jednáme s krajem a s ministerstvem zemědělství o to, jakým způsobem to zafinancovat. Tak, cenotvorba, to už jsme ve velkém detailu. Tak, a uvažujeme o tom takovýmhle způsobem. Máme nějakou cenu vody. Cena vody za kubík obsahuje náklady na odběr vody, elektriku, mzdy, opravy, režie a takovéhle náklady. A my navrhujeme to, aby se v každém kubíku vody objevil nějaký poplatek, v tuhle chvíli ještě neříkám, kolik by to mělo být, ale jsou to nějaké jednotky korun, za to, aby jsme řekli, tohle jsou peníze na, teď my se bavíme o zvýšení zabezpečenosti, to je ten termín, který se skloňuje, ale reálně to je zachování té stávající úrovně. Takže aby ta voda tekla tak, jak dál jsme zvyklí, tak musíme investovat. A na to ty peníze se někde budou brát a my navrhujeme, aby se brali z každého kubíku, aby byl nějaký poplatek, aby ministerstvo zemědělství, který je garant a regulátor toho vodárenského trhu, tak aby si ty peníze vzalo na starosti a rozdělovalo je těm investorům, který můžou být jednak vlastníci vodárenských soustav, to jsou ty velký páteřní systémy, a potom jsou to vlastníci skupinových vodovodů, to si představte skupinový vodovod, že jsou třeba 3-4 obce pospojený do jedné sítě. Ty by si na ty peníze mohli sáhnout, tohle jsou nějaké úvahy, kolik by to mohlo být, kolik vlastně se vody v České republice vyfakturuje, to znamená, kolik doteče k odběratelům a kolik vlastně zaplatí, kolik by se mohlo generovat za rok a vpravo potom jsou nějaký konkrétní pilotní projekty, kolik asi ty stojí a my vidíme, že prostě by nějaký řádově, že se bavíme o 6 korunách na kubík, že by tu situaci de facto vyřešili. Tak, co se týká té vodárenské soustavy, tak vlastník vodárenské soustavy, pokud by si chtěl sáhnout do tohohle měšce, který se generuje přes celou Českou republiku, tak by měl v první řadě vlastně se zavázat k tomu, že ta oblast, na který tu pomůže ten projekt,
takže ji udělá jednotnou. Jak jsme se bavili o té rozdrobenosti, hodně vlastníků, hodně provozovatelů, takže Franta podá ruku Pepovi, řeknou si, hele, ty naše sítě potřebují fungovat jako jeden celek, budeme je provozovat jako jeden celek. Takže tohle je podmínka, aby si mohli na ty peníze sáhnout. Teď tohle jsou všecko, tohle není skutečnost, to jsou naše jako vize, jak by to mělo vypadat a ministerstvo zemědělství se potom rozmyslí, jestli to bude aplikovat, jestli je to takzvaně politicky průchodný nebo ne. Tak a bavíme se i o nějaké možnosti zavedení do zákona, že v tu chvíli, kdy je možnost zálohovat zdroj, my známe ten výraz IT v tom daném území, tak vlastně tu povinnost tam tomu vlastníkovi dát, pokud to je ekonomicky a technicky možný, tak aby si zálohoval vodovodní zdroj. Tak, když se podívám na to z té druhé strany, z těch skupinových vodovodů, ta menší jednotka, která volá potom, já chci si sáhnout tady do té regionálního systému, kde té vody je dost. Asi důležitý říct je, že ty velký zdroje, ty regionální, jsou stabilnější než ty místní vrty a tím pádem ty menší vodovody se dostávají do situace, že nemají ty vlastní zdroje dostatečně kapacitní, takže se chtějí připojit na nějaký větší vodárenský systém. Takže OK, můžete si zase sáhnout do toho peníze, do tohoto měšce, můžete si tady natáhnout přivaděč, ale zavážete se k tomu v první řadě, abyste tu vodu využívali, tu regionální, primárně tu a ty vlastní zdroje měli jako rezervu. V tuhle chvíli všichni využívají ty podzemní zdroje, ty svoje vlastní, místní, dokud to jde, protože jsou levnější. Taky je nějaká jako nerovnoměrnost v tom systému. Takže to je technicky letem světem, co vymýšlíme. Teď vlastně ten legislativní pohled. Já jsem říkal, že ten hlavní regulátor v tom oboru je ministerstvo zemědělství, jenže ono do toho kecá i ministerstvo životního prostředí, protože ministerstvo životního prostředí spravuje fond životního prostředí, který je za velký, největší vlastně poskytovatel dotací pro vodovodů a kanalizací, takže je ten systém vodárenství je regulovaný ministerstvem zemědělství, ministerstvem životního prostředí a ministerstvem financí ještě, protože ministerstvo financí reguluje věcně usměrněnou cenu. Reálně to znamená, že do toho teda kecají 3 rezorty a lecos se vykazuje každému rezortu zvlášť a každý proto má proč o tom mluvím, protože každý má k tomu svoji vlastní legislativu. A když vy tam vymýšlíte nějaké změny, které zase z hlediska nějaké selské logiky nejsou tak složitý, tak vůbec to promítnout do veškeré té příslušné legislativy je docela složitý a nadlouho. Tak, tady je prostě tabulka, já potom tu prezentaci samozřejmě dám k dispozici, kdo co reguluje, kdo je poplatník, kdo je správce a tak dále. Vidíte, že toho je spousta. Tohle to jsou vlastně nějaké související vyhlášky. Ten základní zákonná úprava je zákon o vodovodech a kanalizacích a prováděcí vyhláška, ale i vodní zákon a výměr ministerstva financí. Tak, co si od toho slibujeme, to se vrátím asi spíš už zase na začátek, že vlastně to téma té vody začne veřejnost vnímat jako důležitý, že a i když v současné době žijeme v něčem, čemu říkáme vodní blahobyt, takže ten vodní blahobyt je velice křehký, protože v souvislosti s tím, že se mění klima, je víc sucho, tak prostě jsou ty vodovodní zdroje, na které jsme zvyklí, čím dál tím méně kapacitní a vedle toho ta poptávka po vodě kontinuálně roste.